Jo, ještě nevíme výsledek, ale aha, tady to pomalu už to leze. Dobrý. Že děkuji všem, kteří opravdu pracovali před těmi volbami. Ať na těch senátních, ať na těch místních volbách, komunálních. Za každého, který se opravdu zasadil, toho si cením, tomu děkuji a půjdeme veselé dále do boje, abychom pomalu tuto republiku změnili.